i vlivem zranění a hráčů, které se neměli k dispozici, tak se dnes vsadil možná na neúplně očekávanou sestavu, ten tak vám skvěle vyšel. No tak jsem samozřejmě rád, jako Michal Rabušic nehrál vlastně ještě ani jednou v této sezóně v základní sestavě. A tak jsem věděl, že to nebude mi lehký, ale splnil to, kvůli čemu tam šel, dal gól a tím nás dostal do výhody a dokázali jsme to druhý poločas užitkovat vlastně ve vítězství. Ten gól byl do šatny, o těch se často říká, jak jsou důležité, uklidňující, jak jste jeho důležitost vnímal dneska vy? Jo, zásadní, protože ani bych neřekl, jestli do šatny, ale prostě, že jsme ten první gól dali my, protože samozřejmě nemůžu nevidět, že soupeř měl taky velký šance dvě a tam nám přálo štěstí a my jsme tu svoji šanci proměnili a tím jsme se dostali do výhody. A naposledy, když jste tady o prvním poločase vedli, tak jste potom ten zápas Mladou Boleslaví ztratili, tak na co jste dnes apeloval o poločase, aby to tak nedopadlo? Tak já jsem jako věděl, že ten druhý poločas nebyl lehký, ale věřil jsem dneska nebo cítil jsem z toho mužstva, že jsou správně naživení na ten zápas po těch našich nezdarech minulých a já jsem říkal, že derby nevyhrává třeba fotbalovější mužstvo, ale to, který víc chce a já si myslím, že to jsme byli dneska my. Spoustu šancí dnes připravil také Denis Višinský, jak se vám on líbil? Výborný výkon, akorát tomu chybí ještě finále tady v první půli, aby něco vzal na sebe a dostali odměnu třeba v podobě nějaký branky. Jablonec je mužstvo, proti kterému Luboš Kozel nazbíral v lize nejvíce bodů. Čím to je? No nevím, tak já si myslím obecně, že nám jako mužstvu vždycky vyhovuje mužstvo, který se hrá fotbal. Že když proti nám nastoupí Zlín, který vyloženě čeká na naše chyby a hraje jenom na break a jednoduše, tak nám to dělá větší problémy, než třeba takovýhle tým, který fotbal hrál. Fotbal jste hráli i vy, opět tam bylo mnoho hezkých kombinací, mohl jste si je dneska konečně užít? No tak samozřejmě, když to mužstvo vede, tak si člověk užije víc, ale já jsem to říkal před utkáním, že si myslím, že by to mohlo být hezký fotbalový derby a já si myslím, že to byl dneska líbivý fotbal, že to nebyl boj, že na výborném terénu a samozřejmě jsem rád, že to skončilo naším vítězstvím.